Do akce, která má přiblížit literaturu dětem, se i letos zapojila prakticky celá základní škola. Za katedrami, kde normálně stojí učitelky a předávají žákům vědomosti dle školních osnov, stály tentokrát spisovatele. Jedním z nich byl třeba Jiří Wolker Procházka, který svůj život zasvětil vědecko-fantastické literatuře. Ten dětem vyprávěl o svých začátcích a děti si s ním dokonce zkusili napsat i krátkou povídku. Pro šestáky byla zase připravena beseda se spisovatelkou Helenou Beránkovou, jejíž poučné příběhy vyjdou v následujících číslech časopisu Kbelák. S páťáky debatoval třeba novinář a autor dětské literatury a milovník strašidel Hynek Klimek. Menší děti si zase vzala na starost třeba Klára Smolíková nebo Jitka Vítová. Posledním zvoněním ale program zdaleka neskončil. Noc Andersenem je totiž typická tím, že děti se do školy v podvečer vrátí a přespávají tam. Každá třída měla svůj vlastní program. Páťáky a šestáky například navštívila místostarostka Prahy 19 Ivana Šestáková společně s kbelskou kronikářkou Ivanou Engelovou a ty kbelským dětem přiblížili střípky z kbelské historie. Na půdě školy během dne také probíhaly různé workshopy. Některé děti si například pod vedením paní učitelky Novákové připravili divadlo, své vlastní podání, pohádky Pejsek a kočička. A pak už chodby školních budov potemněly. Tmavé chodby školy, které děti znají jako své boty, ji najednou úplně proměnily. Se zhasnutím světel se probudila i fantazie dětí a my můžeme jen hádat, o čem tajemném se jim v tu noc zdálo.